Hezký den, já vás srdečně zdravím a v dnešním videu budu odpovídat na otázku Hanky, která píše: Dobrý den, poslouchala jsem vaše video, kde mě velmi zaujal kurz Láska je tvůj zdroj. Říkala jste, že začne 5.5., ale nenašla jsem takové datum. To bude asi tím, že to bylo starší video z jiného roku. Aktuální termín ke kurzu Láska je tvůj zdroj bude v září až. A nicméně brzo začne kurz Láska, tělo, intimita, které patří k té trilogii Láska je tvůj zdroj, a to bude 22. dubna. A tak tam doporučuji se podívat a taky máme aktuálně jarní slevy na některé kurzy, včetně přepisu limbického otisku 1.5. a ten bych taky doporučila. Tak ale jedu dál v té otázce. Nutně bych potřebovala změnu v životě. Máme dvě malé děti, 3, 2,9 a 1 rok, nebo 2,9 a 1 rok, a máme mezi sebou těžkou propast. Jsme v začarovaném kruhu. Ani jednomu v tom není dobře, ale partner je pasivní, vidí chybu jen ve mně. Mám pocit, že musím odejít, aby se případně dal náš vztah ještě zachránit. Je mi moc smutno z toho všeho i kvůli dětem, ale nevím, co ještě můžu dělat. Tak já děkuji za otázku, a protože vy totiž procházíte takové jedno z nejnáročnějších období, které vztahy prochází. A když bychom se podívali na statistiky, tak opravdu to, kdy se vám narodí první a druhé dítě, bývá ten nejvíc náročný čas, obzvlášť když jsou děti malé, kdy většina rodičů spadne do takového stereotypu děti, práce, domácnost, děti, práce, domácnost. A nebývá tam prostor na nic moc jiného. Ono to souvisí s naším životním stylem, souvisí to s tím, že jsme se přehoupli, ale to už platí i pro generaci nejpozději našich rodičů. Jsme se přehoupli do takového období, kdy už jak kdyby méně pomáhali babičky, dědečkové, tetičky, strejdové. Ne, že by nepomáhali, ale je to výrazně méně, než řekněme ještě třeba před 100 lety, kdy bylo běžné, že o ty malé děti pečoval takový ten širší rodinný kruh a většinou ta rodina bydlela pohromadě anebo si byli na blízku, což se v dnešním světě už tolik říct nedá, kdy bývá běžné, že my se odstěhujeme někdy právě třeba i úplně daleko od těch našich rodičů a tím pádem od babičky, od dědy, nebo že máme takový životní styl, že se s nimi ani tolik nevídáme, nestýkáme. A když se na to podíváme historicky, tak tohle nebývalo tak běžné. Opravdu často se o ty děti staralo několik dospělých lidí, anebo potom starší sourozenci. Co tím chci říct? Že to, s čím se setkáváme u mladých párů, je často takový jako obrovský tlak, jak to zvládnout, a často nastává stereotyp, kdy žena sama je s dítětem anebo s dětmi doma, muž chodí do práce a oba dva jsou velmi unavení. On je unavený z té práce a třeba má i stres z nějakých těch finančních závazků, ekonomických tlaků a podobně. A ona je pochopitelně unavená z té péče o děti a o domácnost a třeba z určitého pocitu osamocení, že ten partner tam vlastně tak není, jak by potřebovala, a že je na to všechno sama. Nevím, jak je to u vás doma, ale tenhle stereotyp je velmi, velmi častý a pochopitelně dává zabrat i vztahu, kdy se děje co? Muž je rozčarovaný, že jeho do té doby milá a pohodová partnerka má najednou furt nějaký emoce, pořád se jí něco nelíbí, pořád mu třeba něco vyčítá, chce po něm, aby tam víc byl, ale on neví, jak to má udělat, má pocit, že dělá maximum, třeba tím, že vydělává. A zase žena bývá rozčarovaná z toho, že on tam není, že je tam málo, že je třeba pořád v práci a on v té práci je o to víc je doma dusno, a je to prostě začarovaný kruh. Je velmi důležité si zaprvé uvědomit, že v tomhle nejste sami, že je to zkušenost, kterou prochází opravdu, troufám si tvrdit, drtivá většina párů. Málo kdo je na to tak připravený, aby dokázal ty děti přivítat v nějakém relativním klidu. A řekla bych, že do určité míry je to výzva pro všechny, s tím, že někdo je na to třeba připravenější, někdo má víc podpory, ať už je to ze strany prarodičů, nebo pak nějakého placeného hlídání, nebo organizace, s ostatními rodinami a rodiči, kdy si ty děti tak jako navzájem pohlídáte. A tohle vnímám, že je velmi klíčové, aby i když máte malé děti, jste měli jednak každý sám pro sebe nějaký čas, kdy můžete dočerpat energii, dočerpat sílu, vydechnout, kdy třeba i jako maminka si v situaci, kdy na tebe nikdo nemluví, nikdo po tobě nic nechce a ty můžeš jít, já nevím, na masáž, na procházku, úplně se vyvázat ze všech těch závazků a pozornosti, kterou typicky většinou maminka těm dětem dává po dobu několika prvních let jejich života, kdy opravdu ty děti, když jsou ještě hodně malinké, tak nemůžeme moc spustit z očí. A tak to je důležité, aby muž i žena měli ten prostor, kdy jsou tam jenom sami pro sebe, každý sám za sebe, a kdy si můžou oddechnout a nějakým způsobem dočerpat sílu. A potom, aby tam byly i chvíle pro ten vztah, kdy můžete i o ten vztah pečovat a dávat do něj energii, tak jako jste to pravděpodobně dělali ještě před příchodem dětí, že jste společně něco podnikali, chodili jste na výlety, na procházky, do kina. A třeba nebudete opakovat ty stejné věci, které jste dělali dříve, protože se změnil váš životní styl, váš časový rytmus. Ale je důležité, abyste měli nějaký čas, kdy jste spolu a neřešíte práci, neřešíte děti a neřešíte domácnost. A já vím, že tady hodně rodičů pokrčí rameny a řekne, no jo, ale jak to máme udělat? Nemáme žádnou podporu, babičky jsou daleko a já nevím, co všechno. Ale opravdu zkuste si sednout a zkuste popřemýšlet, kde byste získali jaký čas pro sebe, aspoň chvilku, na ten nádech, na to vyživení sebe a vyživení vašeho vztahu. Já se domnívám, že je opravdu důležité si zvědomit, že je to velmi přirozené, a že pokud se to tak děje v tom vztahu, procházíte takové náročnější období, že nejste první ani poslední, komu se to stalo, že pravděpodobně už vaši rodiče na tom byli velmi podobně. A tím chci také říct, že když najednou jste takový rozčarovaní z toho, jaký je ten druhý partner nebo partnerka, tak že to opravdu velmi souvisí s tou vaší životní situací a že jste, řekněme, v takovém zkouškovém období. Jak to udělat, abyste i touhle zkušeností prošli ve smyslu posílení vašeho vztahu. Jak se říká, co tě nezabije, to tě posílí. A vy v tomto období se buď to budete víc a víc odcizovat od sebe, a tak jakoby polikat ty křivdy na jedné a na druhé straně. A budou se dít situace, které vás bolí, které vás zraňují z toho, co ten partner nebo partnerka dělá, nedělá, říká, neříká. A to postupně může opravdu vytvářet určitou propast odcizení. A to nechcete. A moje takové poselství je, to je OK, že procházíte náročné chvíle a teď je otázka, jak s tím naložit. To, že se jeden nebo druhý nechová tím úplně ideálním způsobem, jo, dochází k tomu v životě, ale jak se k tomu postavit dál. A také vím, že ne vždycky jsou oba partneři naladění, že třeba i ten muž může mít pocit, no to ne, tohle jako mě nebaví, jo. Tady prostě z té super holky, se kterou byla legrace, se najednou stala taková naštvaná, stažená, prostě vyčítavá fúrie, doma si nemůžu odpočinout, děti kvílí, žena kvílí. A pokud to ten muž pojme takovýmhle způsobem, tak je to docela těžké. Protože já vím, že i pro muže bývá těžké si představit, co to vlastně je, co tam ta žena prožívá s těmi dětmi a vlastně touží přicházet do přístavu, kde si tak nějak odpočine, kde bude opečován, kde bude oceněn za to, co pro rodinu dělá. A velmi často místo do takového přístavu přichází do velmi dynamického prostoru, kde je živo s těmi dětmi a kde je třeba právě ta vyčerpaná žena. Není z toho jiná cesta ven, než že začnete, jak jsem říkala, pečovat o sebe a pečovat o vztah. Opravdu si sedněte a začněte přemýšlet, tak kde můžu urvat nějakou, ať už je to 10 minut, hodina nebo delší časový úsek, kdy se vyvážu z těch všech závazků a povinností, kdy můžu jenom tak vydechnout, kdy můžu být, kdy můžu dobíjet baterky a potom si podobný čas udělat i v tom páru. A nečekat, že tyto chvíle vzniknou tak nějak spontánně sami od sebe, protože to se mohlo dít před příchodem dětí, ale po příchodu dětí to většinou bývá záležitost opravdu dobré organizace. Taky bych vám doporučila, abyste na to nebyli sami, co byste mohli udělat jako první krok. Třeba když půjdete na můj web denisapalečková.cz, najdete tam 3 klíče pro naplněný vztah, což je videoseriál zdarma ke stažení, najdete to hned na úvodní stránce webu a tam vám pak přijdou taková 3 videjka k emocím, ke komunikaci a k intimnímu životu a každé to video vysvětluje poměrně jednoduché a časově nenáročné cvičení, které můžete s partnerem udělat a které vás mohou začít posouvat nějakým způsobem dál, respektive blíž k sobě. A pak bych řekla ještě pár slov k tomu, kdy partner vůbec nespolupracuje a tak tam opravdu, co nám zbývá jiného. Jo? Vemte si, že žijete s někým, kdo říká, ty seš celá špatně, například, jo, se mnou je všechno v pohodě, ty si to tady nějak vyřeš, ty se dej dokupy. A ve výsledku nám nepomůže, že tomu člověku budeme něco vyčítat, že mu budeme říkat, ale vždyť jsme na to dva a kde si, co si. A opravdu je to nakonec o tom si říct, dobrý, tak co můžu udělat já? A to neznamená, že byste si měli nechat šlapat po hlavě a měli byste všechno strpět, ale ta otázka je, tak co můžu udělat pro to, abych se ve svém životě zase cítila nějak dobře. Co to je, co mi chybí, co potřebuju, co mi dodá tu výživu. A vlastně hledáme zdroje výživy i mimo ten vztah. Ono to někdy přichází spontánně, když už je to takové náročnější v tom vztahu a už jste prošli hodně zklamání a vy si říkáte, dobrý, no tak od partnera teda nic moc asi nedostanu, tak co můžu udělat pro to, aby mě ten život bavil, aby v něm prožívala radost, aby mi to dávalo smysl. A tím se dostáváme zase k té péči o sebe. Takže ano, i jak bylo v dotazu, velmi bych v souvislosti s tímto doporučila kurz Láska je tvůj zdroj, který je zaměřený právě na tuhle výživu. A budu ho otevírat opět v září. Je to kurz, který je 4týdenní, který si ale pak můžete pouštět, jak se vám to hodí. Máte do něj přístup na celý rok. Nicméně po dobu těch 4 týdnů to procházíte nejenom sami, ale pokud chcete, tak i s mojí podporou a s podporou uzavřené facebookové skupiny, kde sdílí mnoho žen a je to skutečně velmi krásný, velmi podporující proces. A v podobném formátu probíhá i kurz Láska je tvůj zdroj ve vztahu a Láska tělo intimita a tyto 3 kurzy se navzájem hezky doplňují jako takové pucle. Tak v závislosti na tom, kdy si pustíte toto video, jestli v době, kdy ho natáčím, anebo potom s nějakým zpožděním třeba po letech, tak můžete jít stejně na můj web a podívat se, pokud tam najdete termíny tady těch kurzů, zpravidla najdete a vstupte zkrátka do toho, který je nejblíž. Také jsem v souvislosti s tím tématem mluvila o přepisu limbického otisku, což je 5hodinový mini-workshop s vedenou meditací, který je také hodně zaměřený na určité ukotvení v sobě, výživu sebe, uzdravení zranění, které si neseme ze svého života, ještě o svých rodičů, a které se týkají i naší seberealizace, a našich vztahů, naší intimity. Je to moc krásný proces, který, jak už jsem říkala, vede k rozvinutí takové naší vnitřní síly a uvolnění se, což je zkrátka základní stavební kámen pro to, aby i v našem životě se věci odvíjely ve větší lehkosti a radosti. V neposlední řadě, protože je to vztahové téma, tak určitě doporučuji kurzy pro páry. Takovou legendou mezi těmi kurzy je takzvaný retreat pro páry, což je víkendový workshop, který můžete zažít buď to jako rezidenční kurz, a máme termíny vypsané buď na Váňově statku, anebo pak ještě aktuálně v době, kdy to nahrávám, tak po 2 letech pauzy i v nádherné Vila Pepíta, což je taková prvorepubliková vila v Polském Mezihoří. A tam s námi, se mnou a s mým kolegou Richardem Bojíkem můžete projít velmi důležité procesy, zkušenosti, cvičení a naučit se nástroje, které jsou zaměřené právě na tu výživu vztahu a současně i na uzdravování toho, kde jste se třeba ve vztahu jeden druhému vzdálili. Pokud je pro vás těžké účastnit se rezidenčního kurzu, což typicky s malými dětmi bývá náročnější, když nemáte velkou podporu kolem sebe nebo třeba ještě kojíte, tak je to i pak retreat pro páry online, který aktuálně máme vypsaný na listopad, v době, kdy nahrávám video, ale je možné, že uděláme nějaký termín už v průběhu léta. A to znamená, že vy se pak můžete přes Zoom připojit na víkendový seminář, akorát, že se díváte z domova a prožíváte ty věci u sebe doma. A nebo další varianta je online kurz Tajemství šťastného vztahu, který není vázaný na žádný konkrétní termín a vy do něj prostě vstoupíte a zpracováváte si ten obsah, procházíte si ten obsah tak, jak vám se to hodí, tak rychle nebo tak pomalu, jak vy budete potřebovat, najdete tam spoustu informací, spoustu praktických cvičení také. Tak to je v případě, že partner do toho půjde s vámi, hlavně teda retreat pro páry. Ve výsledku, když se díváte online, anebo zkrátka sledujete ten předtočený kurz Tajemství šťastného vztahu, tak tam nemusíte mít nutně partnera u sebe. Ale je skvělé, pokud je aspoň trošku ochotný se zapojit a sledovat. A říkám, někdy je to super, někdy se ve vztahu shodnete, že oba chcete nějakou změnu, jdete do toho, ale velmi často je to třeba jenom jeden z partnerů, který cítí, my potřebujeme nějakou změnu, pojďme pro to něco udělat, a ten druhý prostě nechce. Říká si, co nám tady kdo bude vykládat, a mě nic nezajímá, nebo s tebou je něco špatně, tak ty se rozvíjej a až budeš zase normální, tak uvidíme. Jo? A pokud má váš partner tenhle postoj, nemusí to nutně znamenat, že ho musíte opustit, ale prostě se podíváme, co můžeme udělat na naší straně. Samozřejmě někdy je ten kontext toho vztahu natolik složitý a natolik bolavý, že ve výsledku se potřebujete podívat, jak žít jeden bez druhého, ale napřed můžete vyzkoušet, co půjde, a někdy zažít i výrazné změny. Tak já doufám, že to nejenom tazatelku, ale i řadu dalších, kteří jsou v podobné situaci, alespoň trošku inspirovalo nebo poskytlo takový jiný úhel pohledu. Opravdu, obzvlášť vy, kdo máte malé děti, jste skutečně v nejvíc zátěžovém období. Nejvíc manželství se rozvádí do 3 až 5 let po uzavření sňatku, takže to znamená první dítě, druhý dítě. Je to opravdu velká životní změna a vyžaduje to od nás, abychom se naučili spoustu věcí o životě, o sobě, jeden o druhém, o žití ve vztahu. A tak vám všem držím palce, ať tuhle životní zkoušku projdete co nejvíc obohacení a s co nejmenšími šrámy na duši. Mějte se moc krásně a já se budu těšit zase na viděnou.